Ahojte, stretávame sa znovu po niekoľkých dňoch. Hoci by som asi nemal, nedá mi nenatočiť ďalší kúsok. Minule sme sa ocitli v takzvaných blatách, alebo proste v takej bažine, kde je toho veľa zaujímavého a celkovo je to dosť nebezpečná oblasť. A dnes tam ideme urobiť len takých pár okrajových úloh, ktoré súvisia vlastne s tým, že máme nejakú úlohu od Livordena vyčistiť mu prístavisko a hneď neďaleko je nejaká dedinka, ktorá tiež zahŕňa pár úloh. Ocitli sme sa teda o tej dedine. A aby to bolo veselšie, tak nie je tu toho až tak veľa, čiže je to relatívne prehľadná oblasť. Pridal sa k nám takýto, že otravný pes, celkom sympaťák. Neviem, či je vôbec s ním nejaká úloha spojená, ale mám taký zlý pocit, že chalanisko veľmi rýchlo padne. Potrebujeme ochranu a bojovník by sa nám hodil. S týmto detkom na druhej strane úloha spojená je, ale momentálne som ešte dosť slabý na to, aby som ju splnil. Možno sa dostaneme k najväčšej komplikácii tej úlohy. Zistil som, že som sa mal ešte trošku prihovoriť tomu prievozníkovi, ktorý bude tuto chytať ryby úplne perfektným moderným prútom. Předák dřevorubců Jaren pro tebe má možná pár úkolů. Najdeš ho na jihu bažin. Díky. Co? Kam mě můžeš zavést? Zvezi mi do bažin a zpět. S Bohem. Čiže nič zaujímavé, ale má kľúčovú informáciu, že predák drevorubačov má tiež nejaké úlohy. Tu vzadu je vidieť nejakých utopencov, ale tí momentálne až taký zaujímavý nie sú. Ideme do dediny. Detka zatiaľ ignorujeme. Dúfam, že to neznamená, že ten quest s ním stratíme. Som rád, že nemusíme páliť cihly. Tehlári sú celkové vtipálci. To si ty? Chtěl by se tu usadit? Potřebujeme ochranu a bojovník by se nám hodil. O, tak to se zjde. Vizima roste a potřebuje cihly. Nedávno jsme slavili narození trojčat. To je dobré znamení. Jsem rád, že nemusíme pálit cihly. Lenivci. Můj táta pálil cihly a děda jak by smet. A já to určitě budu dělat taky. No toto je šéfka dediny, ktorej sa zatiaľ vyhneme a tak si pokecávame zvyšok. Až vyrostu budu barmanka. To si ty? Tu vidíme utopenca. Nechtěl by se tu usadit? Potřebujeme ochranu a bojovník by se nám hodil. Do týchto obeliskov půjdu potom tě špeci kamene, které vlastně zháňam. A tu jsme viděli utopenca, tak se s ním můžeme jíst ještě porozprávat. A slepice je geniálna. No kde si utopenčok? Tu.
No, clearly nic moc, ale môžeme si ich trošku preriediť. Je to kind of grinding, do večera času dosť. Na útopov samozrejme platí rýchly štýl, takže... Ešte hen tam vzadu je nejaký. Nič. Je to blbé, nechali sme sa zaviesť do kamsi, tak ešte raz. Dobre mi tak. Takže ako ste si všimli, nič zaujímavé tam na počiatku nebolo, ale musíme si ísť proste prekecnúť znovu toho prevozníka. Vzhľadom na to, že on nám povie tú kľúčovú informáciu, že predák drevorúbačov má quest, takže len si ho takto klikneme. Nepotrebuješ loď? Predák drevorúbcu Jaren pro tebe má možná pár úkolů. Najdeš ho na jihu bažin. Díky. Co? Zbohem. No dobre, ostatné veci už v princípe máme. Známe. Takže... Detka musíme teda vynechať. Tí drevohubači, ako sme už si ukázali, neprinášajú žiadne ďalšie... benefity. To je také módne slovo. Poďme za tou Vaskou. Kašne. Pohyblivá ženština, aha, tam je stupenec. Ha, poutník z dalekých zemí, pátrá po něčem, co ztratil. Jak ti mám říkat? Jsem Vaska, stařešina Výsky. A já, Geralt, zaklínač, těší mě. Co zde děláte? Těžíme jíl a děláme cihly. Nevidím nikoho, kdo by pracoval. Jsou to těžké časy. Pověz, co dělají zaklínači? Řešíme problémy. Máš nějaké otázky? Nebyl tu náhodou další zaklínač, Berengar? Kladl podivné otázky o té, no, alchymii. Musel ho poslat Coxteen. A pak jsme v jílové jámě našli jeho vybavení zbrocené krví. Děkuji, Vasko. Bělovlasí, tohle nebylo dílo žádných příšer. Napadli jej lidé. Střes se ohnivých ještěrů i vysušených. Potřebuji tě živého. Dobré vědět. Čím se tu živíte? Těžíme jíl a z něj vyrábíme cihly, které pak vypalujeme v pecích. A je to výnosné? Ne. Město sice roste a cihel je nedostatek, ale většinu zisku si přivlastní povozníci a obchodníci. Možná byste měli jít jinam. Jinam? Jediné, co umíme dělat, jsou cihly. Dělejte, jak myslíte. Máš nějaké otázky? Alchymista Coxteen tvrdí, že prý něco víš o mágovi z věže a jeho ochránci. Kdysi dávno žil v bažině mocný čaroděj, jehož jediným společníkem byl jeho učedník. Ale do jeho života vstoupila žena a vše se změnilo. Začíná to jako pohádka.
ale nekončící šťastně, neboť zkažená to žena byla. Udělal, co jí na očích viděl, ona však zneužívala jeho moci. Jak se jmenovala? To není důležité. Poslouchám. Jeho pád byl zapříčiněn láskyplnou zaslepeností. Vyvolal mocnosti, jež nemohl ovládnout a zahynul. A co ten ochránce? Mágova milenka byla obdařena mocí a uměla věštit. Čaroděj pro ní vytvořil mimořádné tarotové karty a každá z nich zobrazovala jednu budoucí událost. A? Mágův příbytek hlídali golemové. Ti již odolali zubu času, stále ve své nekonečné strnulosti přežívají na hřbitově. A jeden z nich je tím ochráncem? Ano, ten nejsilnější a nejvěrnější. Jedna z karet tarotu. Věž popisuje způsob, jak golema oživit. Věž se pak znovu zpřístupní. Aha. Aha. Dobré. Uložíme. Ale ešte by sme mohli s ňou hodiť, či nemá nejaký job. Máš nejaké otázky? Máte tu nejaké problémy s nestvůrami? Ovšem. Ty potvory se usídlily v jílových jámách. Jak vypadají? Jakoby utonuli a potom znovu ožili. Utopenci. Můžu se o ně postarat, jestli chceš. Jsme chudí lidé. Nemůžu ti zaplatit víc než 50 orénů. To bude stačit. Kam se mám vydat? Jdi směrem k přístavišti, ale na rozcestí se dej druhou cestou. Na jejím konci spatříš naše trýznitele. No dobré. Takže máme úlohu. Tým utopencom tu nás sa budem teda venovať potom. No a k tým jamám netreba ísť zrovna okolo prístaviska, pretože všetky cesty vedú do Ríma, samozrejme. Kde je Havinko? Á, je tu. Ten vraj veľmi rýchlo padne za obeť. Monštrákom. Á, už ich vidím. Aj chlapci, vy ste už dvaja. Kapec sa tam kľudne prechádza, to je iný exot. Pánové, přicházejí. Zmiz odsud, chlapče. Kdo je nad pány? Co je to za řeči? Upaluj domů.
výborne. Takže v podstate sme to dali. Masakrované tela, to by sme si mali pozrieť, lebo však Váska hovorila, že tu sa niečo našlo. Takže zaklinačský meč asi. Dobre, ale však zaklinačský meč ho zabil, to nebude Berengar potom predsa. No, asi by sme si mali pozrieť. Moc sme sa nedozvedeli. Hlinené, áno, to sme urobili. Potom musíme zošani urobiť. Áno, s Kalkstínom. Dobre, to znamená, že v podstate sme relatívne dobre na tom. Ten chalan tu ešte stále oxiduje. No to sme sa nemuseli zrovna tam pustiť. No v každom prípade sme na tom pomerne dobre. To chalan. Padnu tváří do prachu. Pánové se blíží jako vzdouvající se vody. Hej. Stoupají jako králové na trůn. Chceš pár na zadek? Volám vás z hlubin, přijďte. O čem to? A proto ti říkám, kdo je nad pány mocnější? Nuž. Takže do dědinky. Tuna je ešte jeden celkom cool týpek. Ten starý tehlár. Ten je taký trošku iný ako ostatný. To je pekné celkom. Dobre, tak poď starý tehlár. Uložíme si to pred tým asi. Vítaj. Vítaj, pane. Co se stalo? Teraz nic, ale když mě šest bylo, cihlisko mi na kebulu jeblo. Taková ten sranda to byla. Cihlisko nahoru házelo se, po pěti napočítalo a pak zdrhalo, aby cihlisko do hlavy nejeblo. No a ně počtování nešlo moc ani tenkrát. Prej blbej teď jsou kvůli tému cihlisku. Povídej. Ale když třeba někam trefit, tak třeba kuně, bo já nikdy nebloudím. Ba, ba, ba. To má má štěstí. Řekni mi něco o bažinách. Ba, ba, ba. Bažiny velký jsou a hluboký a komáru jak v prdeli. Moc koušou. Kdo tam bydlí? Trůjdilové, cihlářové, dřevorubařové a potvořové a komáry. Ba, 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 co povídat? Řekni mi o cihlářích. Ba, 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 cihlářové, no to my jsme. Rovně jdeš jak podle nosa a pak dědina. Tam sedí starší, tu poslouchat musíš. Cihliska děláme, ba, ba. Co ještě? Kde najdu druidy? Kus dalekej to je, jak hezký dřeviska a potvořiska podivný jsou a s druidama seděj. Na jihovej západ budeš, ale přes mítisko musíš, bo jinak se ani říct nedá co. Ba, ba,
Ba! Kde najdu dřevaře? Ba, ba, ba! Dřevoruboři sedí tam jak dřevaři, bo kde by jinak seděli, co? A kde dřevaři? Ba, ba, ba! To musíš hned ptát se takto. Vydřevěnej plac nejha od dětiny maj. Po cestičce musíš kolem jaskyniska hrozivýho až na mítinu, jak stromy nejsou. A co potvory? Ba, ba, ba! Potvoři se dost máme. Máme bludičáky a mamony. Kvůli vám Němci hlář domů netrefí. Taky přízračiska a kolobolody, co mají hezký čepičiska. Ještě něco? A komářiska. Ba, ba, ba! Komáři. Krev cucají, bzučí jak bzučáci, furt víc a víc jich a nejvíc u věžiska jich. U věže? Přímo na západa, kolem chatiska, na jiha a pak k věžisku mágovýmu dojdeš. Ba, ba, ba! Ale zavřená je, jak komáři bzíkaví a golemiska jakési tam jsou. Ba, ba, ba! Zbohem. Takže informácie v princípe zaujímavé, alebo veľmi nesúhrdej verzii. No je koľko? 12 hodín, to znamená, že do večera je ešte dosť času. Máš nejaké otázky? Skúsme takto. Aha. No, táto ženská je inak docela kvalitný hráč, takže mohli by sme ju skúsiť obohrať. Máš nejaké otázky? Ojoj, trojka. Skúsme takto. Tak smola. Ouč, to bolí. Lepšie, takže skúsme. Dva páry. Môže byť. Super. Nestačí vyhrať. Poda. Dobre. Máš nejaké otázky? Utopenci jsou mrtví. Prokázal jsi mi milosrdenství, i když jsem tě oklamala. Nemůžu ti nabídnout žádné peníze, ale nemůžeš jít bez odměny. Vezmi si tenhle amulet. Je to kezat,
symbol milosrdenství. Dobrá. Úžasné. Teď se připravme na příchod pánů. Kdo vlastně jsou tihle páni? Uctíváme je a oplátkou získáváme přízeň bytostí přicházejících z věčné hlubiny. Z těch všech mě napadají jen rybolidé. Jak se odvažuješ? Taková jména naše pány uráží. No dobré, aj to sa dá, ale hlavne som dostal Sefirot. Takže keď sa tým zamyslíme... Aha, registre. Aha, aha. To je zaujímavé, že tu sú pomerne presné lokácie, keď si to človek pozrie. To som predtým nejak minul, ja som ich tak nejak spontánne dostal. No dobre, zatiaľ by som povedal, že fajn. Láska. Mhm. Čo Kalkstín? No dobre. No, je zhruba 12 hodín a blbé je, že máme do večera, keď sa zjavia tí utopenci, ktorých mám zabiť, docela dosť času. Takže si to savenem. A idem trošku pogrindovať týchto manekínov. Výborne. Aha, tam je ďalší chalan. No čo, kde si? Tu. No, a máme to. Vyzerá to, že nič nové. No, tu je dedek. Dedkovi sa zatiaľ budeme vyhýbať.
A takisto by som povedal, že aj tu na tie súdy a tak, to môžeme aj... Ale však prečo nie, no vlastne, keď už tu sme. Tieto obelisky budú mať potom určitú dosť významnú úlohu pri oživovaní toho golema. Také malé čiastky sa v podstate ani veľmi neoplatia, ale na druhej strane... ...jeden nikdy nevie, že či... ...nenatrafí aj na niečo zaujímavejšie. Čo je celkom zaujímavé v týchto... ...domoch, oni sú fakt chudobní a naozaj oni nemajú... ...to sa oplatilo. Oni naozaj nemajú skoro nič, čo je perfektné. Že je to také verné. Tak, urobili sme si nejaký zber liečiviek, nazvime to. Mám takého feelinga, že sám veľký pes ma už žiaľ opustil. No a keďže do večera je ešte dosť času, tak ten dedo, ako si pamätám, po mne bude chcieť, aby som ho odprevadil do svätyne Melitele. A blbé je, že do tej svätyne sa ide pomedzi strašne veľa moc potvor. A bolo by pomerne vhodné si to od tých potvor proste vyčistiť. Aby sme to mali zaujímavejšie, tak si radšej dám rovno nie puštíka. Lastovičku. Dám ju aj sem. Hodinu to bude trvať. Tak to skúsime využiť. Tuto o kúsok na mňa zaútočil taký veľký, fakt veľký echinox. Tento. Tak to bola moja chyba. Takže určite budeme podpalovať. To by sedelo. Zajvneme aj tu. A teraz proste preťahneme lastovičku do rýchlej pozície. Rovno zajvneme zas. Užijeme. Rovno dáme silný štýl. Tak toto nebolo až také náročné, ale naozaj je to relatívne ťažký protivník.
Čiže Vincent mi za toto môže celkom pekne zaplatiť. Sejvneme. A mám taký pocit, že tu je nejaký oblúd. Čo je to? No, 100 bodov to sa v celku oplatilo. Aha, utopenec ešte. Siegfried ma pochváli. A hen tam je niečo, neviem čo, mal by som sa na to pozrieť. Kamenný golem a ja pozerám sem, aha, a tu je jaskyňa a tu je svätyňa Melitele. Čiže ešte by sme mohli v podstate stihnúť s tým týpkom. Sa dostať aj Svätyni Melitele. Takže idem si prečistiť cestu trošku a vlastne chlapci. To je docela humorné, lebo tu sa budú respawnovať v podstate stále, ale okrem toho, že je to humorné, je to samozrejme aj patrične otravné. Ten neustály respawn. Isté, že kto rád grinduje, ale mňa vždy toto ruší, tieto respawny, lebo ono to v reálnom svete, by som povedal, že nemá logiku. V reálnom svete, keď zabijete potvory v oblasti, tak dosť dlho trvá, kým sa tak povediac doplnia.
No a tuto, kde už je tá svetiňa a pri nej je ďalší uvítací výbor. Áno, tu je otár Melitele. Tu je kopa obludov. Jeden horší ako druhý. Niekde tu sú nejaké že ostatky, ale neviem, aha tu. No a teraz v podstate by sa malo dať rýchlo vrátiť pre toho chlápka. Chlápek je zaujímavý zrovna tým, že vie komentovať skoro všetky miesta, ktoré sú na tomto ostrove, nie ostrove, proste v tejto lokácii. Za každý ten komentár sú dokonca nejaké bodíky, ale je pravda tá, že... je to poniekud zložité s ním výjsť. Lebo veľké množstvo monštier potrebujete zabiť. A tak... prevediem ho cez dedinu, donesiem ho k jamám a potom k tomu oltáru, predtým to ešte savenem, ale nebudem sa s ním nejako veľmi dlho vybavovať. No kde je? Dedek, tu je dedek. Dobre, tak si to savenem. Ahoj, dedek. Hej, synku! Nejsem tvoj syn, dedku. Uhodl si mi jméno. Všichni mi tu říkají dědku. Mně většinou říkají Geralt. Nebo ty prašivý proměněnče. Lidi rádi přehánějí. Mně prašivý nepřipadáš, bez urážky. Neurazil jsem se. A co se prašiviny týče, ještě jedna, dvě cesty přes blata a bez tak nějakou chytím. No, to ano. Fakt? Hledám práci. Jak tak koukám na ten meč, je mi jasný, jakou práci hledáš. Možná bys mě mohl doprovodit do kaple. Sám už mám problémy udržet ty potvory v bezpečné vzdálenosti. No dobré. Sice jsem měl na mysli spíš placenou práci, ale doprovodím tě. Fajn.
Tak zkusme najprv dědinku v údolí. Konstelace hvězd, protože naši páni stojí nade všemi. No, tu by som to už radšej neriskoval, tu som to nevyčistil. Nějaké jedlo. Hliniště! Tam ty blázni pracují. Mně se zdály normální. Cihláři si přece cizinci vždycky hrají na nevinátka. Jenže ti tupci usívají rybolidi. Lidé často věří v různé podivnosti. Ale uctívat oslizlé plazy s vypouklýma očima? Vždyť rybolidi ani nemluví. Musíš se s nima domlouvat přes věci. Nechceš mi o tom něco říct? Lidi nechávají na zvláštních oltářích různé věci. Každá z nich symbolizuje nějaké sdělení. A rybolidi odpovídají stejným způsobem. Například? Nevím, nezajímá mě to. Ale cihláři stejně svý tajemství neprozradí nikomu, kdo nepatří k nim. Dobré, to se oplatilo. Teraz můžeme jíst. Kde to je? Doprava. No pevne dúfam, že už sa tu na nás nič nevrhne. V každom prípade som to celkom účinne vyčistil. Děkuju ti, synku. Nejsem tvůj syn. Když budeš chtít, zastav se. Podělím se s tebou o knihy a uvařím ti trochu čaje, synku. Zaklínač, co? Jednou už jsem tu jednoho potkal, chtěl po mě vědění kruhu živlů. Uha. Můžeš mi ho popsat trochu blíž?
Jmenoval se Berengar. Zajímal se hlavně o věž. Pokud ano, pak by tu ještě měl být. Já vím, ale byl pěkně vyděšený a většinou se držel u těch jam, kde se ti tupci vrtají v hlíně jako krtkové. Nic víc nevím. Děkuji, dětku. No dobré vědět. Prečo nejde použiť miesto moci? No dobré, tak už sa večerieva, tak môžem ísť naspäť do prístavu. Kde si samozrejme počkám na miestnych utopencov a keď ich zlikvidujem, tak pôjdem domov. Nemá význam sa tu... Op, čo? Takže respawn. Ahoj. No, vidím, že tehlári už znovu pracujú ako najatí. Možno by stálo za to ísť ešte k Vaske, či náhodou nemá ešte nejakú informáciu, ale ona tam mala tú, nazvime to, omšu, tak zatiaľ asi skôr nie. Môžeme uložiť. A nie len, že môžeme uložiť, ale myslím, že... A, kašľať na to. No, môžeme... počkať do zotmenia. Nepotrebuješ loďku, dobrý muži? Budem potrebovať za chvíľku. Tak čo? Lastovička bude sa dať? Vítej na palubě. No, za chvilku tu budú chýbci. Opäť ten večer je úplne perfektný, strašne sa mi páči, ako to znázornili. Len by to chcelo teda asi zase ešte uložiť. Aká nie. Na Godota. Aha. Aha. No sú.
chcípni! To bola dosť ľahká úloha. Dobre, no a teraz nebudeme meškať, pustíme sa proste naspäť k Levorlínovi a do mesta a na ranné zošani. Co? Převez mě na druhou stranu. Už jsi to rozmyslel? Připravenej. Ano, do města. Veľmi pekné animácie toto. Ostáva dúfať, že Leorden tam ešte bude. A keď nie, bude tam ráno. Toto je úplne geniálne. Chce niekto prevést? Á, tak už tam nie je dotyčný. Nie, že by ma lámali dvojmi. Odmiery. V armáde je ťažká služba. No, naozaj tu nie je. Takže v podstate treba ísť k Šani domov, ak sa nemýlim. Možno by som ešte stihol Siegfrieda. Aj keď to je dosť bez záruky, lebo ten chalanisko je, nazvime to, že dosť busy. Á, stíhame. Nechtěl by ses třeba přidat k zádu? Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš už důkaz, že jsi zabil těch 10 topivců? Tady jsou jejich jazyky. Musím si to zapsat. 10 topivců. Dobře, tady je tvé zlato. Fajn, to se oplatilo. Takže. Klasický to save a ideme ďalej. A to konkrétne k Šani. Myslím, že to je takmer priorita číslo 1. Čistím boty, čistím boty! Aj ty aj iné veci vyčistíš, chlapče môj. Poďme na to. Aha, svieti sa jej hore. Inak to je tiež také pekné, že v podstate to celkom zodpovedá reálnemu stavu.
co mu jde? Tak mi něco prozrať. Přišel jsem za Šani. Z lazaretu tě posílají? Nedobře vypadáš. Vpravdě tě bohové za něco trestají. Ano, posílají mě z lazaretu. Můžeš jít nahoru, ale hlavně se slečince nevnucuj. Takže Jahlilka. Stárneš, babičko. A tu je kamoška moja. Ano? Mám problém. Ano? Potřebuji, abys mi pomohla s pitvou. S pitvou? Od kdy se zabýváš takovými věcmi? Musím se dozvědět, jak zemřel. Prošetřuji zločin, který má spojení se salamandrou. Dobře, ale pamatuj, nejsem ohledávač. Závěry si budeš muset vyvodit sám. Zkus se na to co nejlépe připravit. Setkáme se večer. Zkus projít městem a zjistit co nejvíce. Jasně. Podívám se kolem. Tělo musíš získat od hrobaře. Hodně štěstí. Setkáme se v nemocnici. Napadá tě, kde bych se mohl dozvědět fakta, která by nám při pitvě pomohla? Poptej se Vincenta Majse. Možná ti řekne něco zajímavého, ale nejlepším zdrojem je psané slovo. Najdi nějaké knížky o patologii a anatomii. Zbohem. No, tú knihu som aj našiel, tak teraz by som asi išiel najskôr za Vincentom. A za Vincentom možno cez Kalkstína. Takže najprv asi naozaj skočím ku Kalkstínovi, ten býva totiž tu hneď za rohom. Alino. Pekné. No čo, Kalkstínko, kde si? Ivničke asi. Tak poviem mu, čo som zistil od Vasky. Musí. Asi by som to mal savenúť. Promiň, zamyslel som sa. Se té věže týče. Ano? Mluvil jsem na Blatech s Vaskou. Dostal jsem od ní kartu věže, která popisuje, jak probudit strážce. Ukaž tu kartu. Zajímavé. Je to alegorie, ale snadno pochopitelná. Záleží na interpretaci, ale myslím, že to chápu. Alchymista jinému alchymistovi s nás porozumí. Můžu požádat o osvícení. Strážce může být probuzen pouze za určitých okolností. Musí být poblíž věže. To bychom měli. A je na to potřeba bleskosvod. Bleskosvod? Obrázek na kartě představuje člověka v koruně. Že by král Heřman šílený? O Heřmanovi šíleném jsem v životě neslyšel. Heřman měl ve zvyku chodit za boušky na hradby a vykřikovat, že všichni bohové jsou sviňáci. Nepřátelská frakce pak provedla převrat velmi jednoduchým způsobem. Odmontovala z palácové věže hromosvod. Zajímavý příběh, ale co já s tím hromosvodem? Nebo bleskosvodem? Budeš potřebovat zařízení, které přitahuje blesky. Prostě pevnou kovovou tyč. Dobrý kovář by jí měl udělat za pár šupů. A co dál? Nakonec to nejdůležitější. Budeme potřebovat blesk. V
tomto směru přiznávám, jsem v koncích. Netuším, jak přimět matku přírodu ke spolupráci. Zkusím něco vymyslet. Až budeš mít všechno připravené, připevni bleskosvod na strážce. Energie blesku pak oživí golema. A co dál? Nemám tušení, ale ty už si nějak poradíš. Jestli golema zabiješ, můžeš si z jeho srdce připravit vzácný elixír. Tady máš recept. Uvidíme. Promiň, zamyslel jsem se. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš pro mě ten kůlí morek? Ještě ne, ale nebude to trvat dlouho. Aha. Pospěš si, prosím, potřebuju je jako přísadu do lektvarů. No dobré. Myslím, že viem, kto mi urobí hromozvod, ale... Albedo? To je strašný cok, ten alchymista. No dobre, tak poďme za Vincentom. Ten je teraz číslo 1. Co ti mám na to říct? Tajomný člověk. Ticho, nikdy jsi mě neviděl. O, jasně. Vinsko. Ještě, že nespí. Co je? Mám důkaz, že jsem zabil Archespora v bažině. Co to k čertu je? To jsou ale hnusné věci, co chodí po zemi. To je za 400 orénů. Máte tu hodně problémů. Bandity, nestvůry, mor, no a tebe. Díky. Co je? Děláš pitvy? Na co? Díry v břiše jsou od válek klanů, utrhaný hlavy značí bestie a černý jazyky zasjet. V prvním případě zmačknem beraninu, v druhým to přenecháme řádu nebo zaklínačům a v třetím je téměř vždycky na vině žena oběti. Pitvy jsou ztrátou času. Budeme s tím muset něco udělat. To je klasik. Neviem, či pre záhradníka niečo nemám, ale tento už asi tiež nebude. No, nebude. Ale mohol by som ísť ešte pre hrobára. A pokiaľ viem, tomu som sa už celkom zavďačil. Takže by nemal byť veľký problém. Co to má ako byť? Vyzerá to tak, že máme vážny problém, totiž že hrobár to nikde už nie je. Že ho musíme do rána. Dobre. Vidím ešte jednu možnosť. Treba dať vyrobiť hromozvod, to znamená, že mal by som ísť za kováčom, teda za tým trpajzlíkom.
Tak to rovno spravíme. Je pravda, že tam môžu byť problémy s miestnymi. Je noc, vrať se ráno. Do psí mateři. Pekne ma odfajčil. Tak čo no, kačma. To iné. Tu máš! Už asi nič. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Dobre, tak to vyzerá, že to by bolo zhruba všetko. Thank you.
No tu je otázka, že ktoré úlohy ďalej. Jasné. Takže nemusíme platiť, ideme sa von vyspať, pomeditovať do rána. Ráno ideme pokračovať vo zvyšných činnostiach. Ono to nejde úplne, že najhladšie, tým, že sme došli do mesta pomerne neskoro. Toto sa veľmi oplatilo. Teraz je otázka, že čo za tie bronzáky, lebo teda tam je tých možností relatívne. No ako v čom? Ale určite, akože meče sa oplatia a viac strieborné. Momentálne bude veľa príšer. To je více menej všetko. Toto sú také posledné možnosti, ktoré ma napadajú. Ocelák je hotový. To je silný. No ešte sa možno niečo niekde našlo. Toto sú tiež také veci, ktoré nie sú celkom od veci. Sa oplatí, aj to by sa oplatilo. Ale najprv by som si bral asi bojové. Vyhranie zbrane, wow. No. Super. Tak, celkom slušné. No a samozrejme do rána, do svitania. Za rána, za hosy. Ideme sa porozprávať asi s Livordínom rovno. Přístav už je bezpečný. Když jsem si najímal profesionála, předpokládal jsem, že to zvládne. Tady máš odměnu. Díky. Ano.
Takže dá sa povedať, že vlastne... Mám žízeň ako hrom. Túto ranu už netreba nič ďalej riešiť. Celkom slušný počet bodov nastal. No a teraz teda za tým kováčom, ktorý v noci nebol veľmi ochotný ku spolupráci. A zlotánko, no ale zlotán nás momentálne až tak nezaujíma. Potřebuješ něco? Prodáš mi něco ze svých zásob. Zoltán se za tebe přimluvil, máš štěstí. Jestli chceš něco koupit, zajdi za mým učněm. Já kovám a vyřizuju zvláštní objednávky. Dokázal bys udělat hromosvod. Dlouhý, kovový. Vím, o čem mluvíš. Používali jsme je v Mahakamu, když se lidi ještě modlili k bouřím. Ale vy o nich dodnes nevíte skoro nic. Dokázal bys vyrobit bleskosvod. Můžu ti ho vyrobit za 50 orénů. Platí. Přijď později. Super. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na skladě. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. No, tých 5000 stále nemáme. No, kresadlá môžeme predať. Všetkých 10. Síce to stojí za nič, ale... aspoň sa ich zbavíme. Dobre, to stačí. Co potřebuješ? O smrti ve městě toho víš spoustu. Pomáháš občas i při vyšetřováních. Občas Raimundovi říkám o zajímavějších mrtvejch. A můžeš mi o nich říct taky? Ne, slíbil jsem, že budu mlčet. Aha. Co potřebuješ? O smrti ve městě toho víš spoustu. Pomáháš občas i při vyšetřováních. Občas Raimundovi říkám o zajímavějších mrtvejch. Já Raimundovi nevěřím. Určitě něco skrývá. Raimund? Někoho loajálnějšího hned tak nenajdeš. Nejspíš má problémy. Pomůžu mu, když mě pustíš na hřbitov. To rada města zakázala. Co mám udělat, abych tě přesvědčil? Potřebuju povolení od kapitána Majse. Jinak tě nepřesvědčím.
No, taky dlužím Talerovi pěkný peníze. Kdybys ty dluhy dokázal nějak smazat, dal bych ti klíč od hřbitova. Chci se dostat na hřbitov. To rada města zakázala. Co mám udělat, abych tě přesvědčil? Potřebuju povolení od kapitána Majse. Jinak tě nepřesvědčím. No, taky dlužím Talerovi pěkný peníze. Kdybys ty dluhy dokázal nějak smazat, dal bych ti klíč od hřbitova. No, ale toto už jsme přece řešili. Dobře, pojďme na toto. Nedávno zemřel jeden vězeň. Je už na hřbitově. Nevím, ale můžeš si vzít jiný tělo. Všecky smrděj stejně. Ale mně jde o tuhle konkrétní mrtvolu. Víš co? Vrať se, až budeš vědět, co chceš. Ohledávání mrtvol je umění. Vždycky se vyplatí podívat líp, ale koho to zajímá? Můžeš mi vydat vězněvo tělo na ohledání. Zaláhe v trpasti či kozelky. Děláš si prdel? Zajímavé. No dobré. Vyzerá to, že tu bude ešte dosť behania. Poďme najprv snad za Talarom. Alebo za Vincentom prípadne. Možné sú obe možnosti. Neviem, pre hrobára asi ešte nič nové, takže pre hrobára, pre záhradníka. Koukni, jak pekne rostol. No, tak nemal. Tak s Bohem. Jak je to s tým Talarom? Je to radšej save, neviem, mne sa zdalo, že Talara som už vyriešil. Tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Můžeš mě dostat na hřbitov. Já můžu všechno, ale nechce se mi. Jak tě můžu přesvědčit? To skurvený vyšetřování mě začíná srát. Dokaž, že jsem nevinnej. Děláš se Salamandrou obchody. Co ti jebe? Kde jsi na to přišel? Odkud máš Berengarovy věci? Jsem zasranej překupník. Víš, co to kurva znamená, nebo ti to mám vysvětlit? Neptám se každýho zasranýho zloděje, kterému zasrancovi to nebo co ukradl. Něco ti vysvětlím. Salamandra jde po zaklínačích. Berengar shodou okolností zaklínač zmizí a jeho věci skončí u tebe. Už chápeš? Hovno chápu. Nemám nic společného s žádným zasraným Berengárem. Moji zasraní dodavatelé by mohli vědět víc. Navíc nikdy bych se v tomhle kšeftě neudržel, kdybych prodával zboží, se kterým bych měl něco osobně společného. Já ti věřím. Poflakuje se ti tady spousta podezřelých osob. No kurva fakt? Jestli to kurva nebude tím, že jsem zasraný překupník. Ale proč v noci? Kdybys měl dluhy, chlubil by se s tím. A jsem rád, že se ke mně dostanou. Kdyby jejich dluhy splácela Salamandra, město už by se dávno potopilo.
Já ti věřím. Máš kontakty u strážných. Hazarovi by ses rozhodně hodil. Žijeme ve skurveně nebezpečné době. Potřebuju ochranu. Před salamandrou. Proto mám kontakty u strážných. No jasně. Platím Vincentovým tupcům pár zlaťáků a oni dávají pozor, aby se mi kurva nic zlýho nestalo. Nemám zrovna čas. Tak, vy máš. Já ti věřím. Už to začínám chápat. Teď ne. Ono to vyzerá, že ako keby záznam o tom, že toto som už robil, sa strátil. Alebo som to možno nejak prešvihol. Ale skúsim ísť za Vincentom. Můžeš mi zajistit propustku na hřbitov? Bez problémů. Možná bys to tam mohl trochu vyčistit. Uvidím. Ráno moudřejší večera. Počká. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Už jsem zjistil, jak je to se salamandrou. No povídej. Tak si to shrneme. Jsem kurva zvědavej. Není na co. Na té historii není nic zajímavého. O co ti jde? Ty nejsi žádný zločinecký genius, Talere, ačkoliv bys určitě rád byl. A kdo teda jsem? Ztracená čest pobožný kněžky? Jsi malý mizera, který skupuje dluhy, aby si tak upevnil moc, aby měl pocit, že je důležitý. Mizero. Na hubu jsi silný, ale jak o něco jde, schováš se strážníkům za zadkem. Nemáš koule na pořádnou akci. Zavři hubu. Nedělej, že máš nějaké zásady. Dostali se k tobě věci jiného zaklínače. Někoho, kdo neustále nasazuje krk za takové, jako jsi ty. A co uděláš? No co? Ani tě nezajímá, co se mu stalo. Prostě další zboží na prodej, si malý, nedůležitý překupníček. A to je konec vyšetřování? Cítím se zklamanej. Nemá smysl, abych na tebe plýtval časem. Mocný pan Geralt promluvil. Kázal morálku, hraje si na moudrýho. V prdeli mám tvoji morálku a moudrost hned vedle. Ale nebudu si to brát osobně. Klientům, kurva, mať třeba občas vyhovět. Víš, něco ti řeknu. Jednou jsem toho Hazara asi nasral. Ten hajzel má hrozně rád starožitnosti a podobné zasranosti a podivnosti. Měl jsem kdysi celou zásilku takových krámů a ukázalo se, že kurva byli jeho. Akorát, že jsem tehdy potřeboval pomoc od stráže a dal jsem echo Vincentovi. Všechno zabavili. A od té doby potřebuju ochranu víc a víc. Dobre. Možno sa to zresetovalo, ako som odišiel do bažín. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Můžeš mě dostat na hřbitov. Já můžu všechno. Řekni hrobařovi, že už mi nic nevisí. Měl by ti kurva být vděčný, až si samou vděčností nachčije dogaťat. Díky. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak?
A to by mohlo být zaujímavé. Ale zatiaľ ma to až tak nezaujíma. No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? No, zkusme takto. Iná pečienka. Dobře se s tebou kurva pije. Neměl bych, ale něco ti řeknu. Našel jsem takovou knížku. Historie redanské tajné služby. Všichni si mysleli, že zmizela beze stopy. Zaujímavé, veľmi zaujímavé. No, to mi niečo silne pripomína. A asi by som mal trošku pomeditiť. Aha, tak to mám smolu. A hlavne nemám ten lektvar proti opici ťažkej. Toto bude veľmi veselá cesta k hrobárovi alebo kam.
Ja by som povedal, že keď sa vrátim, už asi bude trošku prítulnejší. To je taká finta, že väčšinou sa ten stav toho človíčka po opustení domu zresetuje. Žiaľ, malo to veľké nevýhody aj pri jednaní s tým Raymondom. Takže stačí si meditnúť hodinku a je po opici. No tak kurva jak? Udeláme kšeft nebo jak? Jasne, potrebujem sa vyspať. No, tak ešte nepomohlo, no ale je to lepšie. Hej, ide rozhodne lepšie ako pred tou hodinou. Možno som mal dať 2 hodiny a bolo by to OK. Ale tak ideme sa potackať. Najkračou cestou k hrobárovi. V princípe na toto platí klasické vyspanie sa, v jeho prípade skôr vymeditovanie sa. Len problém spočíva v tom, že závisí to zjavne od toho, že koľko toho vypil. Musím si narobiť na to elixír. No, Iržek. Á, tak už začínam byť triezvejší. Tuším, by to už nemalo byť rozdvojené. No ale, čo mu povieme, že mám glejt, alebo že nemá dlhý? Co potrebuješ? Chci sa dostať na hřbitov. To rada mesta zakázala. A co kdyby ti Talar odpustil dluhy? To by šlo, v tom prípade pomôžu. Koupil som je od nej, ale musíš mi pomôcť. Tady máš klíče. Běž dovnitř, tam, kde odkládáme čerství neboštíky. Ale jestli tě zabijou, ne aby se zvrátil a strašil mě. Zbohem. No výborně. Len teda ještě by bylo třeba i toho trupa. Co potřebuješ? Proč je hřbitov zavřený? Protože mrtví nechtějí odpočívat v pokoji. Ale neboj, přes den zůstávají v hrobech. Ale něco by se s tím dělat mělo. Snad na ně někdo vypíše odměnu, i když zatím je to každému šuma fuk. Pověz mi něco jiného. Co potřebuješ? Zbohem. Aha. Můj muž je... Víš, co myslím? Vím, však sem chodíš denně, ale neviděl jsem ho, možná se uzdravil. Kéžby. Nedělej se starosti. To se snadno řekne. A čo? Já... Mluv tiše, ať nás spolu nikdo nevidí. Kde tě pak najdu? S
jsem tu každý den o polednách. Proč si nemůžu ty peníze vybrat, kdy budu chtít? Jsi snad hluchý? Můj muž si tu vesele poletuje a ničí mi dobrou pověst. Nemůžu si dovolit, aby mě ještě k tomu viděli ve společnosti vraha. S Bohem. No dobré, ale však tu jsem už těž zvládol, pokiaľ vím. Teda tu palenku. Neklidný duch. Aha. No dobré, čo už? Tak to budem mať ešte v noci čo robiť. Zaujímavé, že som to nejako doteraz... Trpasličiu pálenku. Poďme teda na to, tak tá trpasličia pálenka, to by... Dokonca by sme ju mali mať, ale určite ju budú mať v krčme. Matroš na elixoše. Výborne. No, a keďže máme dosť matrošu na elixoše, aj trpasličiu blbosť, tak ideme trpasličiu blbosť dať týpkovi. Sem pořádne nadržaný. To sú problémy. Co potřebuješ? Není nad dobrý pití. Jak to vypadá s tím vězněm? Tam mám to tělo složit. Do lazaretu. Budu tam večer. S Bohem. Tak to vyzerá, že... Ještě tak dvě škarpy. Po noci v lazarete a máme to za sebou.
No a tá kniha o tajnej službe, ktorú som vychlastal u Talara, to je veľmi srandovná vec, pretože ten čistič topánok, ktorý príliš veľa vie, je samozrejme agent. Takže sa s ním môžeme rovno ísť porozprávať. Za dva orény vyčistím pánovi boty. Takže víš, kdo jsem. Myslel jsem, že ten svitek zmizel beze stopy. Jak ti jen poděkovat. Jediné, co mám ceného, je prsten proroka Lebety. Starší lidé ho mají v úctě. Švihnul jsem ho z útulku. No. Večný oheň, mestská stráž, tak večný oheň myslím, že nebudeme potrebovať. Ale toho klebeda sa zíde. A poďme na toho trpasličieho kováča, ten by už tiež mohol mať svoje za sebou. Bych blíl, majú problémy. No, tak najprv tomuto Alanovi niečo. Co pak bys rád? Ukaž mi, co máš na sklade. Pan Šívej říká, že jsi čestný a spravedlivý, a tak nevidím důvod, proč bych tě měl vyhánět. Aha, vlastne to už som predal, dobre, paráda. Ale tento tu je zaujímavejší. Potrebuješ nieco? Bleskosvod. Je připraven. 50 orénů. 50 orénů, jak sme se dohodli. No výborne. Dobří mateři. Takže už mám aj hromozvod. O polnoci lazaret. Dobre. Uvidíme, mal by som pravdepodobne Šani oznámiť, že... ...že o polnoci. Ešte máme veľmi veľa hodín. Je veľmi pravdepodobné, že ma odtiaľ to vyrazí. Ani by tu mala byť, len... Ďalne tu nie je. Budeš v pořádku, slibuj. Že by mala voňaska? Je to zvláštne.
tak epidémia ešte neskončila. Do města přijel řezník z Blavikenu. Jestli ho uvidíš, uteč. Přesně tak to udělal. No dobré. Takže... Vítám tě, zlatíčko. Něco k pití si dej a svou společností starenu potěš. No, prsteň ma zbaví otravnej babky. Svatá militele, toť mnišský znak. Mnich proroka Lebedy, za zaklínače převlečený. Trochu přeháníš, matičko. A taky skromný. Té holce vysvětli, že jí žádná medicína nepomůže. Pomodli ti by se měla. Prorok Lebioda pravil... Cože to pravil? Přivedu tu ztracenou ovci zpátky ke stádu. No, a jsme doma. Stárneš, babičko. Je tu? Není. Tak to som negetol toto. Ešte raz to skúsim, však mal by som sa s ňou asi pobaviť. Na túto tému. A keďže ju nikde nevidím, to asi znamená, že by naozaj mala byť v robote, alebo kde. Zmizla. Ako dalo by sa to na polnoc naprogramovať? Neviem, možno by som ešte mohol skočiť ku Kalkstínovi, či má k tomu hromozvodu čo dodať. Aj keď nemyslím, lebo je to také, že pomerne logické. Kalkstín. Kalkstín je inak celkom zaujímavý týpek. Zas bude dole, som si takmer istý. Promiň, zamyslel som sa. Aha, tak nič. S Bohem. I když Rubedo by mohlo byť ešte lepší. Momentálny problém spočíva v tom, že nemáme celý deň čo robiť. A to viac menej doslova, pretože všetko máme podohadované. Akurát do polnoci treba zmárovať toho ducha a ísť potom ešte pitvať. Potoky krve a planoucím ohně. Bohové vyslali.
spoustu práce. No, mohol by som sa posadiť tuto k ohňu. Ešte si tam prejdem žurnálik, že o polnoci v lazarete. Mhm. Jasne. Jasne. Takže Algulovia, to bude problém. Na druhej strane išlo by urobiť aj to, že by som proste teraz išiel na cintorín. Akože prečo nie? Aspoň sa tam trochu zorientujem a možno tam aj toho Algula nejakého nájdem. Jak som sa nalakal. Lebečka je úžasná. Proste romantika. No táto brána bude asi zavretá. Uh-huh.
Neznáma bylina. To by som asi mal ešte zvýšiť pri nejakom ďalšom povýšení inteligenciu. Čemericu. Dosť dezolátne to vyzerá miestami. Umpovo telo, zaujímavé. O tom sme nič nevedeli. Aha, tak nič. Ostri. No, dobre. Chvíli po obede, to je tak, no. Povedzme. No okolo takej 6:00 by sa ešte možno dalo zbehnúť za tou Šani. Co to je? A samozrejme môžeme znovu pozrieť, či ju tu náhodou nenájdeme. Smola, ona si snad zobrala voľno. Ah.
Mám zlé tušenie, že toto všetko sú proste moje zúfalo úbohé pokusy. Nahoru, otče, pojď. Tak ja už pôjdu. Jasné. Snáď to bude, snáď nie, no, uvidíme. Není tam. Zaujímavé, ale nebudeme to komplikovať. Dobre. Čiže asi mi nezostáva nič iné, len sa niekde vyspať do tej zhruba 11. večer. Tých možností by bolo viac, Kalkstín. Zrejme si to uložím teda predtým, ako sa finálne uložím na meditationu. Lebo nie je celkom isté, či si pomôžem tým, keď proste o tej 11. vstanem. Dobre, takže teraz si to proste uložím. Je koľko? Je 17. Je 6 hodín si dám. No a mohol by som namiešať. Dobre, takže nemáme nič také zaujímavé. Je 6 hodín. No a idem k cintorínu. Kde by som mal nájsť toho? Toho ducha. Aha. Ak to nie je toto.
fajn. No. A mne sa práve zdá, že ako som vtedy chodil. Ja som tu už fakt tuším chodil o tomto čase. Siegfried o tobie mluvil. Ženík. Ste sandisti. No dobré, však mohol by snáď nejako. Ten vtáčik bol tiež pekný. Tak do ksichtu. Aha, to je on. Moje žena je kurva. Kde mám tělo? No hádaj. Moje žena je kurva. Moje žena je kurva. A ty si rýchly. Výborne, super, tak takto sme si to predstavovali. Kamarátov. No a mal by som ísť pýtať, čo bude vlastne asi posledné predstavenie dnešného večera, ktoré by nám malo toho dosť veľa osvetliť. Zaujímavé. Toto bude veľmi zaujímavé. Konečně si tady. Připraven na pitvu? Jasné. Tak začneme. Všichni tu chcípneme, je to beznadějné. Tak.
No to tam ta zraczyńca wystraja. No čo? Aha, to som mal. Začínám pitvu. Rasa člověk, pohlaví muž, zranění, tělo je značně poškozené, stupeň dehydratace tkání. Nech si ten doktorský žargon, Šani, nejsme na univerzitě. Jak chceš. Zemřel včera a je roztrhaný na kusy. Co si o tom myslíš? Moc toho nevíme. Mohli by to být Ghoulové. Na hřbitově je jich plno. Takže ho rozsápali až po smrti. Nejočividnější rány smrt nezapříčinili. Nemyslím, ale vidím tady několik bodných ran. Ostřím o šíři tak dva palce. Něco nehraje. Podívej se, jak má zkroucený krk a dlaně. Zranění tohle způsobit nemohla. Co, nějaká křeč? Nevidím žádné další symptomy, které by tomu odpovídaly. Co, jed? Ale proč by ho potom někdo probodnul? Hned se na to podíváme. Aby to vyzeralo. Podíváme se na jeho vnitřní orgány. No dobrá, víme, že nebyl zabit zbraní. Čím začneme? Zkusíme játra. Jak jsem si myslela, jsou cirhotická. Silný jed ovlivňující nervovou soustavu. Aha. Prakticky nedostupný. A pro alchymistu? Dobrý alchymista by s tím neměl mít problém. Šani, potřebuji důkazy. Hned ti je dám. Alchymistické jedy po sobě zanechávají charakteristické změny. Hele, jazyk sice někdo vyříznul, ale neodstranil všechno s černalou tkáň. S černalou? Ano, jed způsobil nekrózu jazyku, takže ho pachatel odstranil. Takže si můžeme být jistí, vrahem je alchymista. Ano, i s tvým metabolismem. Kokstín. Chtěl odvrátit podezření na bandity, ale s profesionální pitvou nepočítal. Díky, Šani. Našel jsem důkaz, který jsem potřeboval. Dobře. Už sotva stojím na nohou. Všichni tu chcípneme. Dobře. Je po pitvě. Musím se vykoupat. Zbohem, Geralte. Fajn. Oh. Všichni tu chcípneme, je to beznadějné. No dobré, lenže... Lenže čo, ak bolo niečo inak? Mal by som si pokecať s Kalksínom.
A to bude ťažká komunikácia. A kde je chalan? Inka? Jasné. No chlapče, ideme si pokecať. Promiň, zamyslel som sa. Podezříval jsem tě, že spolupracuješ s Javedem. Vážně myslíš, že pracuju pro Salamandru? Doufám, že nepuknu smíchy. Jsem si jistý. Tou maskou roztržitého učence mě neoklameš. Ty jsi ale pitomec, Geralte. Zaujímavé. Neviem, či to bol úplne ideálny nápad. Musíme takto. Nemyslím, že to bol on, ale... Promiň, zamyslel som sa. Podezříval som ťa, že spolupracuješ s Javedem. Vážne myslíš, že pracujú pro Salamandru? Doufám, že nepuknú smíchy. Vrátim sa. Cože? Mám výsledky pitvy. A? Byl to Kokstín. Jak to víš?
Játra byla pořádně chycená. Bodné rány měly jenom zamaskovat opravdovou příčinu smrti. Takže jed. Ale odkud víš, že to byl Kokstín? Černý jazyk. Typické pro alchymistické jedy. Udělal jsi z domácí úkoly? To ano. Dobrá, stav se později. Musím to analyzovat. Konečně jsi tady. Ano, jsem. Kokstín dřív spolupracoval s Beraninou. Mám na to důkazy. Co teď? Políčíme na ně past. Bude to nebezpečné. Připrav se, dej si do pořádku vybavení a pak se stav. Uvidíme. Ano? Řekni mi něco o veliteli královské gardy. Nedávno jsem ho viděl, jak mlátí nějaké zvrhlíky. Jak to? Čemu nerozumíš? Všichni v okolí vědí, že velitel gardy tenhle typ lidí nesnáší. Určitě všichni vědí. Ano? V tvé logice vidím pár mezer. Zaklínači, nechápej mě špatně, ale tohle není můj první případ. Zločin je můj život, už léta. Ale... Vyznám se v tom, co dělám. Neříkám ti přece, jak zabíjet příšery, ne? Mně zabíjení příšer docela jde. A já si zase dokážu poradit s tímhle vyšetřováním. Od jisté doby mě něco trápí. Mluv, Geralte. Můžeš mi věřit. Jde o tebe. Mám pocit, že se změnil. Mluv jasně a k věci. Neurazím se. Mapa světa na stěně. Začal jsi se zajímat o mezinárodní politiku. Všichni by měli vědět, co se ve světě děje. Kromě toho jde o profesionální imidž. Co bys o takové mapě na místě klienta myslel? Zajímáš se o hranici mezi Redanií a Temerií. Vidím tam spousty značek. Zapomněl jsem. Zaklínačský zrak. Ale ne každý je zaklínač. Normální člověk si pomyslí, to je ale světa znalý chlap. Určitě pracoval na spoustě míst. A to mi jde. Dobře, ale to není všechno. Co ještě? Vidím, že máš na stole fistech. Šňupeš? Občas. Začal jsem, když jsem sledoval jednoho barona. Musel jsem zůstat na nohách celou dobu. Nejsem na to pyšný. Ale každý má své slabosti, Geralte, každý. Kromě toho ovládám se. Nejsem feťák. Dobře. Ale to není všechno. Co ještě? Hezké koberce musely být drahé, ale dřív to tady bylo víc útulnější. To je investice, Geralte. Pracuji tady. Vybavení musí dávat klientům najevo, že jsem profesionál. Vím, že se staráš i o další případy, ale není to zbytečně luxusní. Ani náhodou. Chápej, jde mi o klienty. Až skončíme ten náš případ, hodlám živnost rozšířit. Dobře, ale to není všechno. Co ještě? Vždy, když sem přijdu, se můj medailon rozechvěje. Ochranné amulety, musím si dávat pozor. Salamandra by na mě mohla zaútočit. Chvěje se opravdu silně. Nejsou to jen tak obyčejné amulety. Dělal je mistr Mák. Nejsou to nějaké cetky z trhu s úlomky kostí penisu svatého lebedy nebo jiným nesmyslem. Dobře, ale to není všechno. Co ještě? Aha, no dobre. Zjavne sme na niečo nedošli. Takže vrátime sa
Vrátíme sa niekde. Konečně jsi tady. Připraven na pitvu? Tak začneme. Začínám pitvu. Rasa člověk, pohlaví muž, zranění, tělo je značně poškozené, stupeň dehydratace tkání... Nech si ten doktorský žargon, Šani, nejsme na univerzitě. Jak chceš. Zemřel včera a je roztrhaný na kusy. Mohl by taková zranění způsobit člověk? Jedině kdyby měl tlamu velkou dvě stopy. Nemožné. Z kostí je vysátý morek. Museli to být mrchožrouti. To je pravděpodobné. Na hřbitově jich je teď plno. Takže ho rozsápali až po smrti. Nejočividnější rány smrt nezapříčinili. Nemyslím, ale vidím tady několik bodných ran. Ostřím o šíři tak dva palce. Něco nehraje. Podívej se, jak má zkroucený krk a dlaně. Zranění tohle způsobit nemohla. Co, nějaká křeč? Nevidím žádné další symptomy, které by tomu odpovídaly. Co, jed? Ale proč by ho potom někdo probodnul? Hned se na to podíváme. Podíváme se na jeho vnitřní orgány. Moje plíce. To bude nějaká kletba. No dobrá, víme, že nebyl zabit zbraní. Čím začneme? Zkusíme játra. Jak jsem si myslela, jsou cirhotická. Silný jed ovlivňující nervovou soustavu. Prakticky nedostupný. A pro alchymistu? Dobrý alchymista by s tím neměl mít problém. Šani potřebuje důkazy. Hned ti je dám. Alchymistické jedy po sobě zanechávají charakteristické změny. Hele, jazyk sice někdo vyříznul, ale neodstranil všechnu zčernalou tkáň. Zčernalou? Ano, jed způsobil nekrózu jazyku, takže ho pachatel odstranil. Takže si můžeme být jistí, vrahem je alchymista. Ano, i s tvým metabolismem. Coxtein. Chtěl odvrátit podezření na bandity, ale s profesionální pitvou nepočítal. Díky, Šani. Našel jsem důkaz, který jsem potřeboval. Dobře. Už sotva stojím na nohou. Moje plíce. No dobré. To bude nějaká kletba. Všichni tu cíkneme, je to beznadějné. No a Čani teraz so mnou odmietne vlastne pokračovať, ale mohli by sme využiť čas na to, aby sme si ujasnili nejaký ďalší postup.
Podľa toho, čo sme videli, nie je veľmi rozumné hneď obviniť Kalkstína, nemá veľký význam ísť za Raimundom, ktorý áno, je, nazvime to, že divný. Nič, čo by sme si už nevšimli. Hlavne s tým amuletom. Takže naozaj teraz je otázka, že kam ďalej. A s tým sa asi rozlúčime, pretože v tomto okamihu to začína byť značne... značné.